Prázdninová výprava nás zavedla do zrádných vod Indického oceánu. Před léty tu na skaliskách podivného ostrova uvázla loď Pedro Rosso. Kadeti tenkrát na ostrově postavili základnu a nad Cabayi vybojovali duše námořníků kapitána Falka Piri. Ostrov děsu překvapil i nás. Kadet Červený kostelec, Stroskotání, Ostrov děsu, Pralesní základna, Tajemná zpráva, Pirát Olonés, Cabayové, Poklad. Trosečníci. Střechy. Teďka potřebujeme za míro. Temně trošku. A počkej!
Stateční! Pravý prsten! Jo! Vy, mužové stateční, prošli řekou, prošli nocí, prošli hrobem, prošli pralesem, ano. Až sem k nám. Jo, ano. Jak vy dlouho držíte ruce s prstenem? A tu hlad nehybo. Tam masa hodně. Hodně. Držet, co já bublovat budu. Držet napnutý pařádky. Let's go.
Já to nedám. Ruce šli dolů, nesmí, ruka, dolů. Dolů ruce. Vidí světlko, zavře oči. Buben můj, si zapamatujte. Za ním vám bude jít, abyste našli mě. Náčelník odvede do vesnice vás, abyste vy nevěděli, kde vesnice leží, protože pak byste to všechno vyžvanili. Zastavit! Tak vás! Fůra! Vítám vás. Mori! Fůra! Mučeníčko bude. Hanba fůra! Ovládání! To nevím. Zkouškám všelijakým podrobovat budeme. Bylo pěkné, tak? No to bylo slabo, tak teda takový velký bojovník. Další. A natáhni se. Hop. Málo, to bylo slabo. Natáhni se. Pro příští generace, tak já malovala. Tak, a teď já namalovala jenom trosečníka, namalovala. Já namalovala jenom trosečníka, ostatní pryč, pryč. Tak, a já namalovala lovec. Lovec má krásná klacek na pádlo. A tak já namalovala pro příští generace, namalovala žraloka. Sýr. Tak a zaber, hop. Zaberte! Zaber! Černá pouz. Přijel na velká loď. A
takhle plachta, takhle plachta a přišla k nám a já dala mu voda a dala mu banán a dala mu ananas a on mi dala veliká náušnica do mého nos. Hop, hop, hop. Tak, a jede kdo? Poslední. Ty mi polívka, nudlová. A jo, ale. Protože vím, splnila všechna zkouška, bázavý se je poklad. Jupi. Ale já a můj kmen se bá. Tady všude je moje zem, mého kmene. Ale tam, velká hora, tam já nebýt náčelník. Tam my všichni potichoučku džunglí, se plazili, protože tam být kmen, který pojídat lidská maso. No, krásný. Tebe já vzala na záda, já velká náčelník. Vybrala malá námořník na záda. Ale že nejdi ke mně a pak na tebe, jo? Velká slon! Velká slon, dojem! Tak pojďte, pojďte k ohni. Chci vidět vaše prsteny. Ty projdeš, ukaž si. Ukaž. Já jsem zapomněla. Jsi zapomněl. Tak ať na ohni, dobře. Zaručíte se za něj, že neprozradí, kam jste přišli. Vy máte prsteny? Jo. Vy se za ně zaručíte, jasný. Tak když jste už teda přikročili sem, tak pro vás úkol mám. Pojďte sem zpátky na cestu. Kolikrát? Jednou. Když trefíš terč, můžeš to. Tak, když netrefíš, můžeš ho pomdoucet. Tak, dobrý, jdeš k ohni. Tak, kdo se netrefil, udělá krok dopředu. Koníčko, jsi šišku a hoč. Dobrý. Chcete nějaký dar? Tak, a dar dejte tamhle, kde je opřená ta hůl. Takže tamhle vidíte tu osvětlenou sluj. Ano, jo. Takže tam, ta sluj, tam vás ten čeká vzkaz a můžete vyrazit. Tak kdo míčí? Já. Poklad můj vezměte a na památku uchovejte. Však vězte, že pokladem největším je život sám. A amulet můj vás dobrodružstvím vaším dobrodružným vaším životem povede. Zhasněte ty čelovky. Zhasněte své pochodně a vyražte po svíčkách hledat kouzelný amulet. Thank you.
tak. Co? Co jste si měli vzít z jeskyně? Amulet. Tak, o zlato se tam vůbec nic nepíš. Jo, to bude pak. To je nachystaný pro někoho, kdo chce. Nemáš tělo. Zemří. Až nám chrání? No to nezapnu. Dobro, co? Má někdo v kapse zlato nebo ten zlaťák? Ne. No, my jsme měli vzít. Takže jste udělali dobře, že jste nevzali. To je proklaté zlato. Sakryš. Měli jste si vzít jenom amulet a udělali jste dobře. Protože důležitý je, co tam psali? Amulet. Jenom amulet. Tak, co je nejcennější na světě? Amulet. Život. Život. Tak, takže život je daleko dražší než zlato. Tak, život je nejhlavnější, zlato ne. To je největší poklad. Tak dobrou. Rozsvíte si pochodně, Jitka. Můžeš svítit na zem. Otevřete oči. A budíček? Ano. A jak bude vypadat rozcvička? Budíček ve spacáku, jupí, protože dneska tady není žádný. Dneska není neděle, dneska není ve spacáku. Dobrá. Jo, ale je. Už jim dá snídaní. Já se ještě probuji, mám jeden balet. Chotěvice 2018, filmový štáb, v hlavních rolích a dvojrolích